Nádhera. Děvo, všichni. Znáte. Jak prožíváte válku, taky se všichni bojíte ruskýho jaderného útoku. Tož potkal spoustu lidí, kteří to mají nerva. Mně to nepřijde zase tak hrozně. Strašili tím předtím. Proč by tím nestrašili teď? Akorát bych čekal, že s tím budou strašit, až jim poteče trošku víc dobu, to ne, hnedka za začátku. Evidentně Twitch politikou jenom žije, co? Asi. Jo, to je to takhle potichu, jo. A. A, no jsme. A to je zase. Asi to takhle nechám. Jo, aha. Ej, oh, shit. Ale se to, je takhle. Takhle. No. Ej, s tím si budu hrát takhle. Jindy. To plní ten memoriál, dej. Starýma krápama. Nějaký skvělý stroje. Ah, sad. Ah. Moje dragon, ta líná kůže. Někde, karboš a... A to jebe. Víš asi. A zdraví. Dáme si pívko. A. To se na... Looking for royalty free music. Demic sound. Get the safest music. Thank you.
letecké síly obsadili zónu. Ach, přátelské síly. A síma sluníčka, sluníčko. A... Kurva. Tam přehnal z toho asi dost těho. Prvo má ukřivo. Mám žízeň, abych vypil mrtvýmu oku. To ještě existuje, jo? Ty píčo.
Co jste, že to není stofilé? Fuck you, Russian. Nechci na to. Hráč mrňavý. Čau štuko.
time, I'll let you. Oh, we double it. Okay. Yo. Aberto. Vai, vale, dinheiro.
fare che cuore che so. Co mě trefil, kurva. Nažer se, pikle. Na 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 na, ba ba ba. Esci cosa? Parola! Oh, ci sono due travi. Cože, Lavrov otočil. Rusko chce vyjednat o přeměří. Já i prdel, ne? Ha! Se nedá věřit ani slovo tomu Parchantovi, jo. A tam se znovu taky bíčou dobrý věci. Tak už nesledám. Ad
nepřátelské síly obsadily zónu. Ty jebko, vole. Že nechci hajzle, vole. Shit. Co vešli? Nás ojebali. Up. Převzali jsme iniciativu.
Někde ten kout, teď tam vidím opravdu hodně. Ach jo. To dáj zlo. Za mnou! Pozor v označené zóně. Máčko. Výborně. Pozor v označené zóně. Přátelské síly obsadily zónu. Víte mě. Zautočte na bod A. Sebo. Tak
Пяти. Asi půjdu radši sklízet trávu, vole. A utrpení. Dobře, 398 ruských vojáků, to je méně než se uvádělo doteď. Sedm tisíc ruských vojáků tvrdí Ukrajina. Eva, jsou sračky všechno stejný. A už je zima jako svině, táto je zima jako svině, já jsem úplně zmrzla a v noci tady zas bude 80 stupňů, mě to je úplně uprdela. Ale určitě pojď ten vypad ještě. A nevím. Cítě. Jak otevřel, tak to je udělal zimu. Take it on and I'm falling. The city by night. Wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. There'll be my treasures.
kousek. Ty člověk nemůže mít ani hodinu klid v tom baráku. A zasní tam, tyjo. Platí elektriku. Jdem vlevo nebo vpravo. Jdem ten týky, dva špalenky. A tady. Ježiš, tohle je hrozný strach. Ty vole, druhé, jo. Posrané, vole. No a Jarčina má měli začít otáčet. Nepřátelské síly obsadili zónu. Posraň BTčko.
platí, vole.
nepamatujete. A jestli se každý přijmenoval, ale kde je kurva? To je letos. Aha. Aj, tak. Ach, mě to nebá. Obudnost. Kurva spavnu někde jinde. No, to je dobře. Bordschützen suchen nach Zielen in der Luft und auf dem Wasser.
wracałem, ale spóźnię. Palą. Ty, tady všechno větší, než jsem nekoupil. Práce, kurva. No tak jeď. Prvá, která jeď.
kurva, ty vole, tak na co jsem kupoval ten? No to je rozhodné, a co mě po něm? Tak tady byl před týdnem, a... Aspoň zapála. Top ses. Železňákov, no, vlastně to je.
Oh, sasce jsme nevyhráli, takže konec se to nebude. Motore píči, vole. Uspažím hnedka za začátku, vole. Ať se to bere, vole. No, to bere už taky nejsou. Vole, rekli, vole. Ježiš, to je vyvážená by to. Gaijin, díky. Vlastně jak tady byl před týdnem ten člověk, a... Tak, to si jako ještě něco můžu říct, nebo co? Prohráli jsme, příště ale zvítězíme. Aha, to
určitě, no. Pochybuju to. Příště zvítězíme. No, no, tak. Dobrý dnešek s váma loučím a zase někdy příště dík za sledování. A za případný follow a podporu. Mějte se a neválčete. A hlavně si z toho nic nedělejte.